nějaké tipy, tady tipy. Já vás vítám u prvního videjka na tomhle kanále. A tohle kanál bude spíš gaming a tak dále a různý tipy, což vlastně znáte z mého názvu. A tohle je vlastně jenom nějaká upoutávka, ano, tohle je můj takový studio, tady pover. To byla taková jenom takový rychlý ukaz mýho novýho pokoje. A co se tady teda bude dít? Ano, budou tady často i vlogy nějaký, možná i karaoke, já nevím. A budou tady často viny, sketche, viny, let's play, gameplay, singing in the shower a tak dále. Prostě let's play prostě nějaký jenom ukázky nějakých serverů. Samozřejmě tady budou i filmy, jeden film už chystáme, film z Minecraftu. Ano, bude to vážně film z Minecraftu, bude se to jmenovat Perníkový král. Ano, ano, je to podobný název jako Perníkový táta, ale to je jedno. A takže za chvíli tady bude nějaký video, možná i počítač tady je. Tady je počítač. A to video bude za chvilku. Kdyby ještě připravujeme mapu, servery a potřebujeme ještě nějaký diváky. Takže můj screen bude v popisku. A pokud mi napíšete, tak vás možná i dám do toho filmu. A ještě vám řeknu, co požaduji. 13+, mikrofon bez šumu, Skype nebo TeamSpeak, no samozřejmě Skype, že jo, nevím, jestli mi napsat, že jo. Ale TeamSpeak nejlíp, protože mám hodně herců, co bude na TeamSpeaku. A ještě nějaký vlastní server, jestli máte teda, protože už si máme server, ale tam nevíme, jestli bude to jistý. A tohle teda bude pro tohle nový videjko, první videjko všechno. Já odcházím a čau.